Krásný den, milí diváci. Dovolte, aby přivítala našeho milovaného Richarda Stříbrného. Ahoj, Ríšo. Děkuji za to vlídné přijetí, díky moc. My máme pro vás celá nový cyklus, na který se teda nesmírně těším. A sice bude to o vztazích, o partnerských vztazích, skrze jednotlivá znamení. Každé znamení propereme vzlášť a probereme vzlášť. Ano, takže začneme, Alžběto, nový cyklus, partnerské vztahy jednotlivých znamení. A začneme kozorohem, jako jsme začali znamení zvěrokruhu vážně i nevážně, tak tentokrát ty vztahy také vážně, ale někdy s humorem trochu nevážně. Ale úvodem musím říci, milí diváci, tobě Alžběto, že já jako předseda sekce profesionálních astrologů nemůžu být spojován prostě s bulvární astrologií, takže to neberte, že budeme hovořit o tom, jak lidé se sluncem v jednotlivém znamení budou vycházet s lidmi se sluncem v jiných znamení. Že toho člověka v tom charakterizují v těch vztazích slunce, to je základní duševní naladění, luna, emoční život, Merkur, jak komunikujeme s tím partnerem, Venuše, jaká to může být láska, zda nám přinese ten partner harmonii či ne, a Mars, energie, šťáva, kterou do toho dáme, Jupiter, soulad v duchovních nějakých naladěních, Saturn, zda to může vydržet dlouhodobě nebo ne, a Uran ještě náhle zvraty, Neptun, fantazie, když to je duchovní párek a tak dále. Jo, čili musíme zmínit, že v těch znameních můžeme mít cokoliv, aniž to víme, zejména ti laici. Třeba můžeme mluvit o člověku, který má slunce v znamení býka, ale má třeba lunu v kozorohu a najde se v tom, co tu budeme hovořit. A těm, který to zajímá, doporučuji, ať si své horoskopy sami sestaví na nějakém serverovém počítačovém programu, nebo najdi se, nebo někde, a budou vědět, o čem mluvím. Jo, to je asi nejjednodušší. A nebo ať zavítej k tobě. A nebo ať zavítej klidně s odborným výkladem. Klidně s odborným výkladem se podívám na ty vztahy. Já většinou začínám, když ti lidé přichází s partnerským vztahem, říkám, no, madam, jaká šla, takového našla. Jo. Nebo milý pane, jaký šel, takovou našel. Co si zasloužíte, to i v tom parťákovi máte. Když se na něho podíváte, tak než se začnete rozčilovat, tak vám doporučuji se sklidnit a říct si v duchu, no jo, taková jsem byla, dobře mi tak. Jo. Kdybych si zasloužila lepšího chlapa, mám ho, lepší ženskou, mám ji. Čili co si zasloužíme, to přátelé, na téhle planetě, zvané Zeměkoule, mimo jiné i v tom partnerství máme. Chceme-li něco lepšího, je nejlepší začít sám u sebe. Toho parťáka přijmout takového, jaký je, jaký nám byl přidělen. A netrápit se tím, že je nedokonalý. To je cesta do pekel, protože většina těch sporů, ať máme jakékoliv konstelace v tom horoskopu, je založena na tom, že ten jeden partnerovi podvědomě říká tomu druhému, proč nejsi jako já? Já to myslím dobře. Jo. A ten druhý říká, ne, já to myslím dobře, já jsem se radil s kamarádkama, tak je to nejlepší. A on řekne, ne, já jsem se radil s kamarád, díval jsem se na internet, tak je to nejlepší. No a už jsou v sobě a můžou se tu hádat tisíce let. Jo. A přátelé, ti z vás, kteří už máte parťáka, s kterými jste něco odžili, ať už prostě máte už s ním společný majetek, než kvůli děti a společné bydlení, tak si uvědomte, že ten vztah je takzvaně karmický, že ta válka růzových mezi vašema dušema je už rozehrána po tisíce let na téhle planetě. A velký režisér našich životů vás dal dohromady pod jednu střechu nenáhodou, aby vám dal šanci, abyste tu válečnou sekeru zakopali, objali se, odpustili si a udělali restart. A hlavně se nesnažili přeonačit toho druhého k obrazu svému. A já vám teď dám v tomhle cyklu návod, jak se chovat k těm lidem, abyste tam nalezli jakous takovou harmonii. Uvědomte si ale, že tu není na téhle planetě žádná jiná absolutní hodnota, než je láska. Ale ne láska
zamilovanost a vášeň, ty nižší typy lásky, kterými staří Řekové pohrdali a nazývali Eros a Mania. Ale Filia, Agape a Storge. Eros a Mania, to je to nejjednodušší. Ty duše v mladých skafandrech tady popochází, pak uvidí parťáka v opačně polarizovaném biologickém skafandru, schutí se na něho vrhnou, olizují, omacávají, odsucávají ten biologický skafandr a dělá jim to dobře. Leč netuší, co vlastně činí, protože jim to dělá dobře, je to velmi intenzivní, je to návykové. No, no tak to chtějí pořád, ale ejhle, po nějaké době to vyprchá, už to tam není. A co teď s načatým večerem, co s načatým životem, přátelé? A ti moudřejší právě z toho jsou schopni vyklouznout tím, že si řeknou, já tu nežiju jenom pro sex. Já tu nežiju jenom proto, abych byl neustále v rauši, zamilovaný, abych ten koktejl těch hormonů rozvěřoval do nekonečna. Já tu mám, můj život má i jiný smysl. A takový, když jsou oba dva, mají šanci přejít přes to úskalí do bezpečného přístaviště. A to se nazývá filia. Tady je založená na vlažnějším sexu, ale spíš na souznění duší a vzájemné podpoře v dobách dobrých i zlých. Jo, kdy ti parťáci si podají ruku, uzavřou pak o neutučení, o vzájemné podpoře. A pak, jestliže k tomu uzraje čas a oba dva chtějí, udělají to nejlepší možné, vyrobí schutí biologické skafandry pro další duše, které chtějí udělat výsadek na tuhle nebezpečnou planetu. Jo, jinými slovy, mají děti. Jo, založí rodinu. A zase, když jsou to rodiče moudří, tak na ty nově příchozí nešišlejí jako na malé blbečky nad kolíbkou, netuší, že se jim tam narodil velký mudrc nebo mudrcka, a rovnou si nechají udělat horoskop, aby viděli, kdo je ten nově příchozí, no, aby si uvědomili, že jim vyrobili jenom skafandry, že tu duši stvořil Bůh. Ale v prvních fázích jim dali lásku, cit, péči, postarali se o jejich první krůčky, živili, šatili, krmili, umožnili mi něco vystudovat, dokázat, ale v momentě, kdy ty děti odrostou, tak tu ruku, které drží, rozevřít a pustit je do světa. Ať si své zkoušky pacholci skládají sami. No. A pak přichází ta nejvznešenější fáze, to už je pro ty nejvyspělejší duchy, to je agape. Kdy ten duch už je zmoudřelý, v tom biologickém skafandru poklesne obsah hormonů, stoupne tam obsah moudrosti. No už tu popocházíme nezotročení vášnivou sexualitou, ani strachama, ani úzkostma. A když se díváme do očí těch bytostí okolo nás, tak všude vidíme Boha. A milujeme všechny, bez rozdílu věku, pohlaví, barvy pleti. Prostě máme rádi všechny, všude je Bůh okolo nás. To je tam to nejvyšší stádium, agape. Tak si to staří Řekové jako ideál představovali. No a pak to je láska těch staříků, co to mají za pár seniorů, jo, prostě, kteří se drží za ty zvráščité ručičky už a jsou na odchodu do další inkarnace. No a to je storge, kdy stojí při sobě věrně do posledního dechu a podporují se do konce a snižují si prostě to utrpení a smutek z toho rozdělení těch duší. To je finále. Jo. Takže tak to chodí, přátelé. Takže nenechte se zotročit touhle civilizací, která dělá z žen navoněné, depilované loutky v rukou mužů, kteří netuší, koho vlastně objímají. Jo. Ale směřujte do filie, pokud opravdu chcete žít míru a ten život nevěnovat jenom vášni a lehání do horícího lože, jo, což je v těch prvních fázích. Směřujte to do bezpečného přístaviště a ve dvou se to lépe táhne. Takže je dobré mít svého parťáka vedle sebe. Takže to je jenom taková přípravná dělostřelecká palba, Alžběto, na to, co vlastně teď budeme probírat. No už se moc těší. Takže začneme kozorohem. Takže lidé, kteří mají zdůrazněné znamení kozoroha, když jsou to typičtí zrozenci, vládne tam Saturn, tak mají rádi jako zemské, silné, ambiciózní znamení, aby tam panoval řád v tom vztahu, aby tam byla stabilita, důstojnost, vážnost. A když začneme ženama kozorohama, tak ty vyhledávají někoho, kdo by je vyvážil. A kdo vyváží toho člověka, je jeho protiklad. Většina těch vztahů
je, když to řeknu mírně s humorem, když už jsem začal tak trošku humorně, byť to je vážné znamení, tak většina lidí má přidělený vztah alopatický, protikladný s protikladným. Jo, čili protiklad proti kozorohovi je rak. Proto ženy kozorožky často preferují muže se zdůrazněným znamením raka, ať už sluncem, lunou, nebo mající aspoň silnou lunu v tom v horoskopu nativním, či aby byli trochu citlivější, protože kozoroh je pragmatický, zemitý a chce někoho, kdo je dobrým ekonomem a vytvoří rodinné klima dobré. A to bývají zpravidla radci. Proto třeba paní Ivana Gotová si našla kozorožka svého partnera Karla Gota, který vyvážil dobrý ekonom, už významný člověk, který už něco dokázal. A to ty kozorožky dokáží ocenit. Stabilitu, bezpečí pro tu další generaci. To je pro ně velmi důležité. Kozorozy stojí nohama na zemi a klasičtí radci se řídí krédy. Můj dům, můj hrad, rodina je posvátná. Co je doma, to se počítá, protože spolu s býky bývají nejlepšími ekonomy z vědokruhu. Jo, čili ten pracovitý, střízlivý, ale někdy chladnější kozoroh pod vládou Saturnovou potřebuje někoho, kdo mu vytvoří emoční a materiální bezpečí, závětří, aby to, co ten kozoroh buduje, bylo pro tu další generaci svedeno tím rakem. No, ale někdy se stává samozřejmě, že i ti radci, byť muži radci, jsou ženami, stažení z oběhu mezi prvními, protože to jsou jedni z mála, kteří se nebrání rodině a dětem. No, takže volných mužů raků, kteří aspoň umí vydělat nějakou korunu, je velmi, velmi málo. No, byť já bych většině těch žen, které tam u mě poposedávají v Nerudovce na tom astrologickém gauči a mají problém s tím ulovit nějakého rozumného chlapa, tak já bych jim ty raky doporučoval, ale oni prostě moc nejsou. A když už jsou, tak jsou to mazáci, kteří už měli několik vztahů a jsou to mužští šovinisté, kteří mají už doma hodnou věrnou ženušku, která se jim stará o rodinu a děťátka. A když za nimi zaklapnou dveře, vystavení svodům ze strany opačného pohlaví snadno zvlčí. Čili tam je riziko toho klasického mužského šovinismu. Takže ty kozorožky, které mají doma ty už ty ulovené ráčky, by se měly mít na pozoru, protože oni jsou takový nenápadnější, ale mazaní. Ale je to konec konců hlavní znamení, ten rak, takže není radno ho podceňovat. Jo. Takže, ano. A co takhle kozorok a štír? Tam by se taky přišel na svý. Ano, ano. Typický prostě propojení kozoroha, to je jedno ze dvou nejhoužnatějších znamení a štír je druhé. A preferují většinou stabilitu. Jo? Čili to propojení štírovských sil a těch kozorožích určitě je, pokud tam nejsou jiné konstelace, nějak extrémně napěťové, docela vedoucí k stabilnímu vztahu. Jo? A tady je nutné si opravdu uvědomit, že ten štír klasický, prostě také, když miluje, tak to je do hloubky a preferuje stabilní svazek. A pokud ten kozoroh se jmenuje Tiger Woods, jo, který nevěděl roupama, co by majíc na kontech miliardy, to i mělec, kterého kozoroha, který jinak se snaží být věrný a slušný, udolat nadbytek peněz a možností a slávy. Čili takový kozorozy potom můžou zvlčit. Ale ti, kteří jsou takový průměrnější, nemají ty miliardy na kontech jako Tiger Woods, no tak ti dokáží většinou být věrní. A není radno na hada šlapat bosou nohou, protože ten štír ten může snadno uštnout. Když má, on vydrží hodně, ale když ho někdo zradí, zklame, podvede, tak to opravdu těžko vydýchává. Po nějaké době toho parťáka může zavrhnout na dlouhou dobu, někdy i na celý život a už nikdy nic. Čili to je nutné mít na zřeteli pro ty kozorohy. A samozřejmě kozoroh je zemské znamení, takže kdyby chtěli homeopatický vztah, podobný s podobným, no tak by si mohli najít k sobě nějakého kozoroha nebo zemského býka
jeho člověka, který má slunce, lunu, ascendent v bíku, by se k tomu člověku se zdůrazněným kozorohem určitě hodil taky. O Štírovi jsme mluvili. Pana pracovita, slušná, činoroda, ta by ocenila kvalitního kozoroha určitě taky. To rozhodně. Jo, čili to jsou dobré vztahy, ale pak jsou samozřejmě, je minimálně 12, kdybychom brali toho kozoroha jako sluneční znamení, 12 podtypů podle toho, které znamení mají na ascendentu a podle toho by se dali přiřadit. Já jsem ti vlastně ani možná neříkal, že jsem měl 12 let astrologickou seznamku. Mezi rokem 1990 a 2002, aha, ne já, ale 4 kolegové, jsme měli astrologickou seznamku. Já s kolegou Zdeňkem Bouslavem jsme byli tvůrci té astrologické části, tam ty aforismy jsme dali. No a pak jsme měli matematiky, kteří naprogramovali ten program a ta seznamka fungovala tak, že se nedávali jenom kozorohy z bíci dohromady a podobně, takže si udělal horoskop celého člověka, jednoho, ten se dal do databáze a prohnal se vůči všem věkově vhodným partnerům a srovnaly se všechny úlové vzdálenosti mezi horoskopem jedním a těmi tisíci dalšími a vybrali se ty nejvíce kompatibilní k tomu. A 12 let to fungovalo, ale pak nás uhrobil internet, my jsme už nebyli tak pružní, protože přece jenom ty internetové seznamky, kde jsou fotografie a videa prostě těch lidí a různé seznamovací akce, těm jsme nemohli my čtyři konkurovat. To je jasné. Ale tam se ukázalo, že ti lidé nemají tolik zájem ani o harmonické vztahy. Oni řekli, když jsme jim dali příliš takové ty, teď řeknu, typický kozoroh, typický bík, typický štír, tam je pohoda, klídek, tabáček, stabilita. Ale je to nevzrušovalo. Oni chtěli, aby to mělo grády, aby tam přeskočila takzvaně jiskra. Jo. A ta jiskra přeskočí nejvíce tehdy, když jsou tam ty opozice a kvadratury. Takže to napětí, to je koření života, rozumíš? Takže my jsme nakonec jako inženýři lidských duší pochopili, že když tam nejsou kvadráty, třeba aby ten kozoroh měl vedle sebe někoho elegantního váhovského, který není tak snadno zmáknutelný, je vzdušný, pružný a není snadné ho zmáknout, tak tam je kvadrát, rozumíš, protože vzdušné váhy, no, a ten jasně, zemský saturnský kozoroh, venušínské váhy a zemský kozoroh, tak to kozoroha to přitahuje, ta elegance venušínských váh, ale nejsou tak snadno uchopitelné. Tam to má grády, to kozoroha to svádí, ta váha elegantní a nic, já si umím popovídat s tím a s oním, jo, a jsou takové vzdušné víly. A muži váhovští jsou takový těžko zmáknutelný, uchopitelný. No, a potom samozřejmě velké grády to má z berany. Jo. Že beran a kozoroh, dva rohatí, ti se dostanou snadno do křížku. To je situace, která může vést k Itálii. Tak tam se ten vztah pak může rozpadnout za situaci italského typu, když si ti dva rohatí potrkají. Jo, a to stačí, kdyby měl jeden slunce v kozorohu a druhý třeba zase ten beranu. Protože ten beran, ten křičí já, je pod vládou Marse, je takový energický, je to takový sprinter zvěrokruhu. Jo, když to ten kozoroh, ten si vyčká, ten je trpělivý, vytrvalý a dívá se na toho berana jako na divocha. A ten beran potom se dívá na toho kozoroha jako na nudného patrona, který je uzdí hráč, jo, v tom vztahu. Takže to je různé, rozumíš? Ono totiž taky záleží, v jakém věku se ten hledající nachází. Jo. Ono ve 20 vyhledáváš úplně jiný typ partnerů, právě ano, partnerství, kde to trochu tře a kde to má jiskru. Ve 30 už taky hledáš jiný typ partnerů a v 60 už určitě nestojíš o vztah, kde to jiskří a tře a kde jasně, je, chceš mít klid a pohodu. Tak já si myslím, že takový 60-letý kozoroh rád sáhne po tom bíčkovi, kde je v tom vztahu právě ta pohoda a kde si navzájem vyhoví, protože už tu životní energii nemají tolik jako ve 30 nebo ve 20. Tak to si řekla, že by to velmi moudře, tak to zpravidla je. Ale pokud ty duše už vyzrávají,
tak to může sloužit prostě jako, že ty lidi to baví, když třeba ten kozoroh je s tím beranem, že už to oba dva zvládají a že to je přirozeně, že ví o těch svých různých natyralech, že to není úplně kompatibilní a pošťuchují se. Jo? A čím já jsem dospěl k názoru, že když opravdu ty dvě duše jsou velmi, velmi silné a vyzrálé, tak je to v podstatě jedno, jakého máš proti sobě člověka, jaké má konstelace a zvládneš to vždycky. Ano. Protože klíčové je, aby ty duše si uvědomily, že ten partner tu není proto, aby přinášel neustále štěstí a pořád se přizpůsoboval a bylo jenom pořád podle jeho, a že umí ustupovat jednou ten, jednou onen a rozumí, že máme jinak ty karty v té životní partii rozdány, že jsou tam složité niance těch lidských povah. Jo, a ti lidé to ví, proto se nesnaží přeunačit ten beran toho kozoroha k toho, aby se choval jako divoký beran a zahodil všechny zábrany a choval se jako divoch urvaný z řetězu. Jo, a ten kozoroh nemůže chtít potom beranovi, aby někde seděl v ptáku, krmil v parku ptáky a čekal na důchod. Jo. Takže to je jasné, měl by se vzájemně obohacovat. A o tom to právě je, že to jiskření v lepším případě vede k obohacení a v horším případě ti lidé se, jak by řekla kolegyně Jarmila Gryčová, servou jako koně, jo, a pak všichni trpí okolo. Trpí už děti, které tam jsou, trpí rodiče, kteří chtějí mít nějaký slušný párek, jo, vedle sebe a ne nějaké vášnivé divochy. Jo, takže marná sláva. Je dobré ty protiklady a ty napětivé situace využít, protože čím je to komplikovanější ten vztah, tak když oba dva se poučí a po nějaké době sklidní hormon, tak je to může oba dva katapultovat na vyšší level. Jo. Protože když si vezmeš někoho stejného jako si ty, no tak ti to ukolébá v té představě, že jste oba dva dokonalí a vejdete ven do nepohody a přijde první závan větru a povalí vás. Když budete otužili tím špičkováním a těmi protiklady, že budete muset sáhnout někde až na dno sil, abyste toho druhého neuškrtili, jo, ale poučili se z toho a pochopili, že ne vždy vy máte pravdu, že i ten druhý může mít pravdu, jo, tak se můžete obohatit a pak žádný vichr změn vás neudolá. Jo. To je pravda, čili záleží na vyspělosti, viď? Ano. Na nějakým poměru bloků, nebloků. Když jsme u těch kozorohů, už je znáš velmi dobře, jaký mají svý neduhy. Teď jsme mluvili hodně o těch přednostech, tak neduhy kozorohů a neduhy v partnerství. No neduhy prostě těch kozorohů v partnerství, jak když se ten kozoroh nevydaří, tak je chladný a bezstydný. Dokáže být tvrdší nejenom k sobě, ale i k těm druhým okolo. On vyžaduje stejný řád a disciplínu, jakou má přirozeně on, i po svých blízkých, jo, po manželce a po dětech. Jo, a to je neblahé. Já sám bych se nechtěl nějakému nevydařenému kozorohovi narodit, protože asi nejsem takový modrz, abych neudělal nový výsadek, bohužel. Tak bych se rozhodně nechtěl dostat třeba z otci kozorohovi a matce paně, těm nižším, jo, protože ta matka pana by mě neustále šikanovala a viděla by hned na mě, kde co dělám nedokonale a otec kozoroh by zavelel, tady bude takový řád a teď musíš být přesně v tuhle chvíli tady. Jo, a můj vzpůrný vodnářský důl by tam zešíl. Já bych se asi radši odešel do děcáku. Jo. Takže rozumíš, to jsou ty negativní rysy, ale pak ten kozoroh samozřejmě může být vyspělejší a naopak připravit pro ty svoje děti pevnou půdu pod nohama. Jo, je dobré, když se ty děti mají kam vracet. Čili to bývá, když ten otec nebo matka kozoroška jsou slušní a už vyklidnění, tak naopak vytvoří pevné zázemí. Ty děti vedou rozumným směrem, jsou trpěliví, rozvážní, vytrvalí, nenutí razantně mezi očím nic necpou, ale připraví dobrou půdu pod nohama, aby to dítě někam mohlo postoupit. Já mám zajímavou zkušenost s kozorohy muži, že jsou hodně samotáři. Mám spoustu přátel ze studií kozorohu okolo sebe a všichni jsou docela věcí samotáři a mají velké problémy navazovat partnerství. Vůbec jako udržet, navázat, najít prostě nějaký vztah
A ten vztah udržet, že jsou docela samotáři a že s tím často nemají vůbec problémy. No, to určitě. Obzvlášť, že jsou to intelektuálové. To intelektuálové a hlavně pracanti, takoví, kteří si umanuli, že umřou smrti karoši, to mnozí saturnovci jsou takoví, že si myslí, že se tu narodili proto, aby dřeli a dřeli a makali. Přesně. Jo, a nic si neužívali. Takový asketové. Taky mám kamarády, ano. Jo, a rozhodně je lepší udělat výsadek na tuhle planetu jako žena kozorožka, než muž kozoroh. Protože ty ženy kozorožky, jak říká můj kolega Zdeněk, který s nimi má své zkušenosti, mají hezké nožky. Jo. A ty těma nožkama mrsknou sem, mrsknou tam a za chvíli prostě mají nějakého dobrého parťáka vedle sebe a umí hrát dobrou roli. Proto mezi muži, ale i velmi bohatými, ženy kozorožky, které umí dodržovat řád, úmluvu, dekorum, jsou velmi oblíbené jako manželky, strážkyně rodinného krbu. Jo, a často jsou velmi hezké, protože dbají na sebe ty kozorožky a dvě znamení stárnou nejpomaleji. To jsou právě kozorozy a pany. Přesně. Jo, a ty kozorožky, když na sebe dbají, tak jsou, jenom se trošku v tom toku času zesychají. A zrajou v čase jako víno. Čím starší, tím lepší. Jo, to určitě. Jo, takže pro ženu kozorožku to je dobré, ta kozorožka pragmaticky počítá s tím, že ten chlap nemusí být dokonalý modrc ani krasavec, hlavně když prostě neprchne za nějakou jinou ženou, když ona bude těhotná, ztratí čas své krásy, ať zabezpečí chod domova a tak dále, to samozřejmě preferuje. No a ten muž kozoroh by měl přirozeně hledat nějakou vnímavou račici pro to, aby se usadil. Ale tam zase hraje čas pro ty kozorohy muže, roli, protože muži tak nestárnou po těch 40, 50, když to nejsou kozorozy lemplové a opravdu na sebe dbají, tak také vypadají ještě v 50 důstojně a můžou si najít potom nějakou mladší partnerku nebo partnerku, která už má nějaké dítě, nějaký divoch střelcovský nebo beranský ji oplodnil a prchnul, no tak může vzít za vděk důstojným parťákem kozorohem. Já vždycky říkám, když přijde takový single muž, který je takový nesmělý, říká, no já nevím, jestli mám mi tu ženu s tím dítětem muž. Já jim říkám, teď stejně vyrobil jenom skafander, prostě ten duch vám může být blízký, i když jste ten skafander vy nevyrobil. Jo, klidně do toho jděte. A to jsou určitě muži se silným aspektem kozoroha, že jo? Ano, ano. Ať je to luna nebo... Lni s lunou v kozorohu, jak se projevují? Poznáš je? Poznám, že většinou jsou střízliví a chladnější emočně. To je opravdu nejslabší figura v tom kozorohu je luna, že tam má přirozené hřiště v opozičním mraku, kde je domicilní, vládnoucí, kde je nejsilnější a dává lidi, kteří umí ty emoce dát najevo někdy až příliš, ale jsou citliví pro rodinu, umí s těmi emocemi zacházet a dávat je najevo. Když to člověk s lunou v kozorohu většinou je emočně chladnější, neumí se tak snadno rozehřát. Ale na druhou stranu, jedna z nejsilnějších vazeb je, když by šel kozoroh nebo kozorožka a našel si parťáka, který má lunu v kozorohu. Jo, člověk, když jeden partner má slunce v kozorohu, druhý lunu v kozorohu, tak to je výhra. Podle statistik, když se dělaly statistiky rozvodovosti, tak jedna z nejlepších vazeb byla, aby ty vztahy vydržely trvalejším způsobem, když mužovo slunce je v stejném znamení jako ženina luna, ale i obráceně. To je docela významná pozice. Takže v tomhle případě pro ten vztah člověka, který má slunce v kozorohu a druhého, který má lunu v kozorohu, to je relativně výhra, kdy to bude možná trošku chladnější, ale postaveno na pevných základech, střízlivý vztah, který může v toku času odolat. Ríšo, je to nesmírně zajímavý a já se těším na další povídání, to bude přijde na řadu vodnář. Ano, ano, to je moje znamení, ano, takže ano. Si střelím do vlastní nohy, když budu mluvit o vlastních vztazích. Moc se těším. Já také. A mě se co nejlíp. Tak naschledanou.